Ahoj, jmenuji se Šárka a dnes ti odpovím, proč studovat zrovna zemědělku. Máme moderně vybavené učebny se spoustou učebních pomůcek. Zde je například počítačová učebna. Ve škole máme i knihovnu a je možné ubytovat se na školním intru. Zažijí zde spoustu zážitků, a to například na školním statku, kde probíhá praktická výuka. Pokud budeš studovat obor veterinářství, budeš mít praxe i v záchranné stanici pro volně žijící živočichy. Samozřejmostí je i spousta nových přátel. Tak přijď mezi nás.